Nerozstavuj, kdo tady poroučí? Já. Cíli pozbyl, ještě nežli odešel. Ach, jakej nádherej sen se mi stál. Krásnej mládenec. A že sen byl to jen a nic dál. Já měl být oběšen, však kat si zlámal brýle. A místo mě prostě soudce oběsil. Já žvarný vdovičce jsem špatný. Čile? Mm-hmm. Když křikla zloděj, pak jsem si věděl lůžku skryl. Jakej nádherný sen se mi zdál. Jenom sen a nic dál. Že sen byl to Dokud si svoje zločiny neodpikáme, nedojdou naše duše pokoje. Chce to nějaký dobrý skutek. Nejdřív to chce střechu nad hlavou. Moment. A co ten zámek, co tu stál tehdy? To je přece nápad. Tam bude něco k zakousnutí. Možná, že i k nakousnutí. Tak jdem. Hůru na zámek. Já vás nevidím. Ty ten zámek ještě zapálíte, sfoukněte tu lucernu. Tak vidíš ty. Pojď. Nic. Nic jinu. Skočím nahoru. Já bych měl na něco chuť. Počkej na mě. Taky bych měla chuť. Hugo. Takový přece pozor.